Tady je ta horká voda. Ještě jedno pivo pro ně. Jo, tam to taky ještě. A ještě já taky. To tady pičoviny. No, utop to. Počkej, nebudu to topit. Jednou jsme povolili, když tam spadne voda dva. To nezná, že když začneš natáčet, tak všichni budou stříkat. Neměj blbý keci, radši drž hubu. Já natočím film, jo. Já natočím film. Já opak jsme Vytringovaný, ty bláho. Co? Máš vytringovaný. Jo, tak podávaj makru. Co to je? Počkej, ještě až mi přezom pivo. Ty debil, ale nemá takovou tu paměť, on tam Ale má. Díky. A je to tady. Tak ještě počkáme na něj. Miláček večera přišel.